Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a s dalším dílem ze hry Northgard, ve kterém si začneme novou hru za asi Fenriry, uvidíme ještě, myslím, že jo. Necháme to na normále a mě fakt zajímá, jestli ta minulá hra, kdy po tom začátku poměrně zajímavým to šlo do kopru celkem, kdy nebylo co dělat. A jak by mě zajímalo, jestli je to jako běžný jev v té hře, jestli to je chyba jakoby systémovýho hlediska té hry, anebo jestli to bylo prostě jako náhodně vytvořený díky tomu, jak byla rozložená ta mapa, což na druhou stranu by bylo taky špatný vzhledem k té hře, protože občas můžete mít super hru, občas můžete mít na prd hru. Jak říkám, tohle by neplatilo pro multiplayer, že jo? Tam by to bylo o ničem jiným, ale v tom single playeru je to špatný takhle, tenhle systém. Tak, jestliže budeme hrát za Fenriry, tak bychom se měli soustředit na Domination Victory, teda na vítězství bojem. Já mám ale takový neblahý dojem, že bychom to asi nestihli před Wisdom Victory. Jo, na to lore. To by mě fakt zajímalo, jestli se teda, jako bude to asi stihnout, že jo, samozřejmě. Bude to taky záležet na tom, jak jsou rozestavěný ty klany a tak dále, ale zajímalo by mě, protože mně přijde, že co je Trade Victory, tady nepíšou, že jo, tooltipy. Mně přijde, že Wisdom Victory je jedno z nejrychlejších. Přitom paradoxně to nemůžete nějak jako extrémně urychlit, nebo samozřejmě můžete tím lorem, ale toho máte jenom určitý množství a jste dost ovlivnění tím, co máte na té mapě, že jo? Jestli tam máte ty šutry a tak dále. Ale zatím tři hry, co jsem hrál, tak všechny byly vyhrané na Wisdom. Zajímavý. Necháme to takhle, uvidíme. My to zkusíme hrát na Domination a uvidíme, jestli nás umělá inteligence porazí přes Wisdom. A mám ke pocit, že jo. Oni přidali nový klan. Hugin and Munin. Wow, to zní jak ty likéry. Ne. Klan Vrány nebo Havrana. Velcí objevitelé a obchodníci. Obchodníci. Sakryš. Ty bláho, počkejte, tak jako možná změna plánu, že bychom si zahráli za Hugin and Munin. Ne, dáme si to za ty Fenriry, za tyhle si to dáme pak, takže to jsou obchodníci, můžete postavit přístav prozkoumání oblastí, pobřežních oblastí a později posílat obchodníky na útok, obchodní útoky, aha. Zajímavý, takže tyhle se budou takže já bych to viděl tak, že oni tam budou mít asi každý klan pro každý typ vítězství. Domination, trade, tohle to má co za trade, fame, wisdom, žádný asi v podstatě. To je takový jakoby obec, nebo řekněme takový jakože se hodí na všechno ty kozy. Tohle se bude na Fame. Rukou Fame. Dáme Fenrira. Fenrira začíná s Weaponsmithem. S Weaponsmith Knowledge. Což mi zvýší útok, takže budeme moc rychleji expandovat. Zase ale produkce jídla, že jo? Samozřejmě záleží na tom, jakou budeme mít. Vojenské jednotky jedí méně, o 30% méně jídla a dávají happiness. Čím více teda jednotek, tím více štěstí a spokojenosti. Tvé vojenské jednotky získávají 20% attack bonus, když bojují vně území, na to potřebuji 200 fame a berserker. Aha, za 500 fame dostanu, ok, dobře, dáme tyhle a uvidíme.
Tož to jsem zvědav. Ty. Tak. Hm. Kolik máme lidí? 3-5. Scout camp určitě první. Tak. Jak se nám máme jedno happiness. Woodcutter sloč. Možná taky se nebude... nějaký nebude špatný, co? Ha, tady jsou jeleni, takže tady budeme moct postavit na, na lov. 57%. Ale jo, jdeme hnedka. Musíme hnedka. Ha, on to tady začíná dávat tooltipy. Zajímavé. Nedá se to odstranit. Zajímavé. ale ne, necháme se, třeba nám to poví něco zajímavého. Tak, tohle bude postavený za chvilku, tohle je vytrénovaný, to je krásný. My jednoho teda pošleme, aby se stal dřevorubcem. Výborný. Máme teda weaponsmith. Co dál? Pillage. Gain extra crowns for each enemy unit killed. A takže získáme extra koruny za každého nepřítele zabitého mimo naše území. OK. Jsem si ani nevšiml, že získáváme koruny za to. Heleme se, máme tady jeleny, takže budeme moct postavit lovce. Máme tady shooter, to je taky dobrý. A máme tady ryby, takže teoreticky rybárnu toho. Rybáře bychom tam mohli postavit. Můžeme pak expandovat za... pak, no teďka za 20. Ještě počkáme možná, co se objeví zde. Jo, ale tady postavíme domek. Určitě. Teďka. Podíváme se, jestli tady to nebude lepší, to územíčko. Jo, jo, jsou tady ryby, ono to na té minimapce se tam zobrazujou. Ne, to nebude lepší, takže kolonizujeme tohle. Tak, výborně. Máme dalšího vidláka, to je krásný. Další vidlák by nám měl postavit Hunter's Lodge za 60 dřeva. A jaký super. Postavím třeba tady, proč ne? Běž to postavit, ty jsi, tobě už to jde, hele, ty už tady postavil barák, tak evidentně se v tom vyznáš a umíš to. My nejsme na pobřeží. My jsme na pobřeží, tady jsme na pobřeží, to je pobřeží, teoreticky. Ale ono to je víceméně jedno, vlastně, to ty Fenriry, asi úplně ten přístav nebude tak důležitý. A uvidíme. Máme dva happiness, což je za extra území. Otázka je, kdy je vhodný za ně postavit ten kemp na bojovníky. Hoho, vlci. OK, alor, takže možná, kolik tady můžu stavit? 3. Běž lovit, ať máme jídlo hezky. To je super. A tady se to postaví, takže tohle borce pošleme semhle. A nepošleme, protože nemáme dřevo. Kolik potřebuji dřeva na ten board camp, training camp? 80. Běž kácet stromy, hele čeče. Třeba dřevo, nemáme vůbec žádný dřevo. Kde máme lov? Tady scout. Tady máme dva... To jsou už ztroskotaná loď. To nám přidá koruny a dřevo. Super. Takže to zabereme asi pak. Žeby. Jenom dva domky tam můžeme postavit. No, jeden z nich bude na lore. No, takové celkem na prd. Trošku. Ale budíš. Takže tady postavíme... Kolik to stojí? 80, že? 80. Šup, hoši. Máme toho málo. Máme málo dřeva. Au, sakryš. Dejš mu pomoc. Není moc zraně... No, ale zautoč, tak... Budeme potřebovat ještě postavit blinkáře, léčitele. Když
tady postavit teda ten training camp. A... tady budeme muset postavit pak kamenolom. Ne, no. A nebo na ty ryby. Ty ryby jsou omezený? Ty nejsou omezený. Ty jo, to jsem tady možná neměl stavit, ten training camp. Když to zruším, dostanu 80 zpátky. A chyba. Chyba asi. Helejte se, to je možná chyba. A ono na druhou stranu tohle to vytěžíme za chvilku. Že to úplně jako zase tak hrozný není. Trošku mi bude chybět ten... od těch kos. Že mi to odemkne, že mi to odemkne... že mi to odemkne extra slot pro budovy v tom políčku. Nevadí. Tak schválně, jestli nám válečník přidá happiness. A přidá. Budu mít za každého válečníka jedno happiness. Ne, počkej, tady jsou dva taky. Sakra, potřebujeme ještě jednoho. Víš? Potřebujeme prachy taky už. Aha. Dobře. Utočte oba na jednu jednotku. Na toho jednoho. A ty se stáhni už. Hey. Tak, kolonizujem to. Kde máme skauta? Ou! Oh. Ale, proskoumej to. Výborně. A běž proskoumat ten... Hou, oh, to je láva. Dobře, tady můžeme zabrat easy, máme... máme další shooter, máme železo dokonce tady, to je krásný. Hele, my jsme na tom docela dobře, tady ta mapa. Máme dost území. Tak, a já budu potřebovat... co tady? Tachva. Tohle budu potřebovat zabrat. Co je říjen, sakryš. Oh, domy. Oh, shit. No. Blbé, hele. Jsme na tom blbě teda trošku. S územím teďka. To musíme ale rychle, tyhle. No, ne. Nechci stavět tady, ale budíš. A pak můžeme zbourat při nejhorším. Tak a... přemýšlím, jestli koupit ještě tohle území před zimou. To asi není úplně nejlepší nápad, co? Můžeme tady poslat ještě jednoho lovce? Můžeme, tak proč ho tam nepošlu, sakryš? To mi bude produkovat víc jídla. Než sběrač, no jasně. Lovci a sběrači. Aha. Tak, Když jo, čekej, no to je blbost, to mě bude stát prachy. Jsem si říkal, jestli náhodou, když z něho udělám vesničana a pak z něho udělám vojáka, jestli si nevyléčí. Ale to asi ne. Jak jsme viděli v předchozí hře, tak ten počítač tam... tady jsou valkýry. Tady je ten portál. Může vyhrát. Jak jsme viděli v té předchozí hře, tak to tak nefunguje. Aha, 200 dřeva, 100 korun, to je krásný. A nastala zima a jsme v minus 1 teďka. Já se potřebuji podívat ještě na tohle. To se podíváme taky za chvilku, ale jestli oni tady nemají... něco special, jakože zase, jestli nemají podobný ty. Jestli nemají taky, že získávají jedno políčko navíc, ale to by byla blbost, že jo? To je special pro kozy. No, protože já to mám dost blbě rozmístěný teda, ale hodně blbě. Tady to bylo z nutnosti postavený. Nic, 80...
žádnej Blizzard nás nečeká, to zvládneme, hele, jdeme kolonizovat. Tak, to nám přidá happiness, takže se budou trošku rychlejc vytvářet. Fuck. To, že zautočili dva hnedka. Budem muset poslat všechny tam. Dobrý. Ale znamená to tedy, že kolik je, co je leden. Já potřebuju, aby byl už březen, aby bylo už jaro. Hele, dřevo se dřevem teď problémy nemáme. Trading posty, to zatím úplně ne to. A teďka by mě zajímalo each enemy unit. Každý jako nepřátelskou jednotku. Nepřátelskou jednotku jakoby nepřátelského klanu, nebo nepřátelskou jednotku jako i vlka třeba, nebo... Tohle je dobrý, ale pak při výpadech, já to teďka úplně nepotřebuju. Hele, já možná půjdu teďka na tu ekonomickou stránku asi věci. Mně se tady strašně totiž líbí tohlensto. Sníží to o 30% jídla, vlastně cenu jídla na kolonizaci dalších území, to já budu potřebovat. Dáme tohle. Tak, tady si můžeme dovolit postavit něco dalšího. Bych tam možná, když to zbourám, dostanu jenom 24, no, což je dost málo teda ve výsledku, ale mně se nelíbí, že tady blokuju, ty ryby v podstatě a že si blokuju zároveň i ten shooter. Takže hele, už je leden, sakryš. Hned jak se objeví nové Yoda, tak budeme stavět tu chajdu na léčení. To je tady, Healer's Hut. Tak, jdeme stavět. Jdeme to stavět a pak zbouráme asi tenhle ten. No, musíme vyléčit. Zbourám tohle, postavím to tady. Tady jsou přece jenom tři políčka, ale není tady jakoby nic podstatného. Tady udělám pak ryby, což bude dobrý na jídlo. A jo. Ne, Draugur. Ne, já přijdu vovu. Ne. Běž dovnitř, musíme healovat. Kurňa, už je ten. Už je jaro, to trvá nějak dlouho ta zima. Oh, hurá. Tak, šup, běž taky. Potřebujem. A... Potřebujeme tady postavit ten warcamp. To je training camp. Tak. Ty běž teda... tohle a ty pojď stavit ty ryby. Kde máme toho rybáře? To jsem ještě nepostavil tady. Nikdy. Jsem snad nikdy neměl... Kde se bojuje? Běž, pryč. A zajímavý, on není furt útočí, když už zdrhá z území. Že by to opravili? Nebo změnili spíš? Já myslím, že by to bylo jako úplně... nějak chyba velká zásadní, ale prostě... dalo se to trošku zneužívat. Tak, a jakmile to tady postavíme, tak tohle zbouráme.
Dobrý, to máme, takže můžeš dělat rybáře, to nám zase trošku zvedne jídlo, plus jedna, hezký. Dalšího volného joudu dáme taky na plus jedna, nebo takhle na toho rybáře. Ty jakmile to dostavíš, tak začneš stavět domek. A je to zbourám. Oh, počkej. Zvýší to množství budov v oblasti 200 zlaťáků. Tak to by mě zajímalo, jestli se to zdražuje. Ha. Zajímavé. Takže každá ta má... každý ten klan má nějakým svým způsobem možnost tohle udělat. Ha. Interesting. Zajímavé, zajímavé, zajímavé. Tohle teda bouráme a budeme stavět kamenolom. Jo. Aha. Ne, tak to není portál, tak to je magma jenom. Ale můžeme mít... Build a forge. Aha, můžeme postavit... huť a... můžeme vyhrát. Takže to je vlastně jako portál, akorát je to jiná forma toho. Dobře. To jsou lovec, to je tohle. Kde mám nějakého volného bydláka? Tady. Pojď sem. Budeš těžit, potřebujeme těžit teďka shooter trošku. Tak a budeme mít lore za chvilku. Výborně. My si dáme teda colonization asi. A nebo... Fuck. Máme to takhle. Tak a dalšího bude z tebe taky ten. Taky voják. Musíme zautočit na další území. Hlavně já potřebuji teďka trošku zvednout jídlo. Já nemám jídlo. Mě to jídlo nějak... Mě to jídlo nějak krape dochází. A to přesto, že máme tohle plný. Máme málo volných těch. Musím někde ještě... Jsou tady někde ještě nějaký jelení? Tady jsou vlci jenom. Tady ne. To znamená, že jsme pěkně v řiti. Jop, je to špatné. Co můžu postavit na jídlo? Co ještě můžu postavit na jídlo? Tohle, ale na to potřebuji pole, že jo? To tam nemáme. Můžu upgradeovat, až budeme mít... budu potřebovat peníze, takže budeme muset postavit ten trading post, jasně. Na jídlo tady v podstatě jinak nic není, to je všechno jenom takový jakoby závislý na těch surovinách na té mapě. Forge, Marketplace, můžeme leda nakupovat jídlo, takže my, oni asi budou muset být spíš závislí na penězích, ty. Postavíme to tady. Co je za měsíc, červenec, dobrý. Stáhni se, oni to dodělají, ať se vyléčíš. No, já bez jídla to nekolonizuju, takže to je špatné. Tam muset upgradeovat. Tohle to stojí co? Tohle stojí jaký 10 šutrů? Tady máme 20 šutrů, že? 40 šutrů. Se to zvedá podle mě. Čím dál je to od
Aha, čím dál je to od toho vašeho, od té vaší základní lokace, tím je to bohatší. Je zajímavý, že jsme ještě nepotkali žádný klan. A to jídlo je fakt katastrofální, já nepřežiju možná zimu. Dost možná nepřežiju zimu, protože je srpen a já potřebuju, tyjo, kdybych tady mohl ještě sebrat nějaký jídlo, tady žádný jeleni nejsou, co? Tak hezky zalesněný, tady by mohlo být. Já bych mohl leda upgradeovat, ale na to potřebuji ještě 5 shooterů. A 10. A navíc potřebuji upgradeovat prvé town hall, takže fuck. Jo, vím o tom. Tenhle zraněný, dobře. Jak to, že mám jenom jedno happiness? Málo. Co kdybychom teďka jednoho teda nepotřebujeme, tak z něho uděláme zase zpátky sběrače. A nebo bychom z něho mohli udělat horníka, aby těžil shooter rychlejc. Jo, jenže já to stejně neudělám, protože já potřebuji peníze, aha. Takže to je jedno. Konečně jsme potkali modrého, ten je tady. Takže ten je docela, to je docela blbé, to mě se mi nelíbí. Zemřel mi scout, to není dobrý. Si nemůžu dovolit novýho. Někdo už má Fejna, jo. Ty kráso. S 200? Můžeme teda tím bojem zautočíme na tohle území. Kolik máme? 26 peněz. Chci vidět teda mrtvej. Nepřidává nám to peníze. A nepřidává nám to ani fame, což je zvláštní. Tohle je dobrý. Když neléčí, tak bude sbírat. Když nebude léčit, tak bude sbírat ty, tak bude sbírat jídlo. To je fajn. A teďka, který ale území kolonizujeme? Les? A nebo tohle? Asi tohle, je tam shooter. A tohle je taky zabezpečený, to jako o to se nemusíme bát ani. Vezmeme tohle. I když on už je listopad, no. Shit. Uvidíme. Všichni už hrajou na fame. Uvidíme. Jestli mi zima přidá minus 1. To bychom mohli přežít, ne? Z 80. Minus 80. To přežijeme. Tak, myslím, že bychom měli upgradeovat ještě domy asi brzo, protože oni potřebujou možná... Tyhle to nepožadujou, zajímavý. Možná to budou požadovat, možná to požadujou jenom kozy. Vidíme. My můžeme zabrat pak v klidu ještě tohle a tohle, případně. O tohle budeme svádět zřejmě boj s modrým. Můžeme zabrat v klidu tohle, i když je možný, že modrý je tady dole. Máme 5 teďka volných těch, což je super, ale já je potřebuji nechat, aby těžili jídlo, takže nemůžu poslat na něco jiného. By mě zajímalo, jestli tenhle ten, když neléčí, a naštěstí nám na jednom místě tady, tak to je dobrý, to je v pohodě,
Mě zajímá, jestli tenhle, když neléčí a sbírá jídlo, jestli sbírá víc jídla než obyčejný, než ten bydlák obyčejný. To asi ne, možná to bude spíš takový podpůrný sběrač jídla. Tak, my máme nějaký shooter už konečně. To tady budeme teda moc zbourat a budeme tam moc postavit něco jiného, ale vůbec nevím, co bychom tam postavili. Protože teďka stejně nemáme úplně lidi na to. Musíme upgradeovat ten town hall, no. To je... Já pošlu jedno ještě vidláka tady do... Ať dělá prachy. Jídla máme teďka docela dost. Tohle budeme muset zabrat, abychom zajistili to železo. Tady je kolik? 20. To nám zajistí 4 warchiefy, což není špatný. 4x ho můžeme vytrénovat v podstatě. A... Čeká se už jenom na ty, už jenom na koruny, no. To bude... Tady zbývá kolik? Už moc ne, 2. To vytěží. A jo, dobrý. Tady přijde útok, invaze. A to přežijeme snad v klidu. No, to já bych to tady zapíchnul. Vypadá to zajímavě, ovšem, co nevypadá zajímavě, že mě všichni předhání zase v tělen z těch ve fejmu. A dost pravděpodobně asi i v lore. Úplně nemám moc tady možností, jak nazbírat jídlo. Takže to je špatný, no. A nevím, jak to jako udržíme z dlouhodobého hlediska. Můžeme zorganizovat feast. Pak možná uvidíme, jestli budu mít na to dostatek jídla. Ale s tím jídlem tady bude docela problém. To budeme muset možná obchodovat a budu muset podpořit asi produkci peněz. A uvidíme, jestli to tak půjde, protože jinak nemám šajna, jak bychom to tady udělali. Jo, jediná možnost teďka upgradeovat ty dvě budovy, které máme, a to je dost málo. Takže asi tak. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Northgard, a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.